Ačkoliv si litoměřické Letníkino momentálně dopřává zasloužený odpočinek, přilehlá hospoda rozhodně nezahálí. V sobotu připravila pro vyznavače alternativní kultury skutečnou filmovou lahůdku, a sice film s názvem Odborný dohled nad východem slunce. Projekce se osobně zúčastnil režisér snímku Pavel Gébl. Akce tohoto typu navštěvuje poměrně často. Jezdím tam, kde mě pozvou a kdy zároveň zrovna ten den ještě mám čas. A není to jako úplně tak, jako že by ta cesta zabila 2 dny tam, 2 dny zpátky, tak ano. Černobílý protipol klasických westernovek je natáčen v severočeském Varnsdorfu, což rozhodně není náhoda. Režisér má k tomuto městu velmi vřelý vztah. Já jsem koncem 90. začal studovat FAMU a na pokoji se mnou byl můj spolužák, který je z Varnsdorfu. Od té doby jsem začal do Varnsdorfu jezdit a oblíbil jsem si to tam, takový druhý domov, tak proto. Příběh 3 politických vězňů, které v minulosti terorizoval stejný estébák, se vedl až na výjimku v podobě Jiřího Lábuse na plac samé neherce či čerstvé absolventy filmových škol. Klíčovou roli si ve filmu zahrál Vratislav Brabenec, saxofonista legendární skupiny Plastic People of the Universe. Vráťa je tam, protože ten film, úplně prvotní idea bylo natočit si památku na Vráťu a ty další 2 chlapy mě už hráli. Oni hráli v kýně hráli v to, co bylo ještě žiju s Věšákem, Pasečkou a Čepicí, tak tam hráli oba a pak v nějakých famáckých cvičeních mě ten jeden hrával a v nějakých věcech pro děti v brněnské televizi. Jsou to poměrně zkušení ty 2, pan Vymětal a pan Polievka. Ten děj vznikl vlastně původně jenom obecně jako idea, že někdo se někomu pomstí tím, že mu odpustí, a ta konkrétní náplň pak až přistála vlastně na Vráťovi, tak aby se to k němu hodilo a k jeho ročníku a zjevu a ke všemu, co kolem něho je. Po projekci následovalo vystoupení kapely Byl pes, která k filmu nahrála hudební doprovod a zároveň v něm účinkuje. Projekci i koncert si nenechalo ujít více než 50 lidí. Pokud jste mezi nimi nebyli, třeba vás zaujme další program hospody u Letního kina. Na únor chystáme koncert Václava Koubka. Uskuteční se to 6. února od 20 hodin. Tady u nás v hospodě u Letního kina. Václav Koubek, to je písničkář, spisovatel, pastevec a pábitel. Jezdí sem poměrně často a vždycky ty koncerty jsou výborný.